Dej like, odběr a užij si video. Čau, chci vás přivítat u nového videa. Dneska to bude ze hry Assassin's Creed Identity. Na mobil, ano, vyšel Assassin's Creed na mobil, pokud to nevíte. A je to fakt, je dobrá hra. Je to dobrá hra. Jako není třeba, nevyrovná se tomu třeba na konzoli nebo na počítači, jo, ale to je dobrý. Jako, když vezmete třeba, když vyšel také nějaký Assassin's Creed mobil Revelation nebo Rive, něco podobného. Už to nebylo na mobil, ale Revelation je nová konzolová hra, myslím. Jo, vím. Já mám třetí level, vybral jsem si takovou postavu, vypadá třičku jako Ezio z dvojky Brotherhoodu, taky Revelationu. Tady máte inventář, může se něco na sebe dát, akorát, že to není vidět, ale vyšuje vám to taktiky. Asi všechno tady s tím a pak je tady skillovej strom dovedností. Jo. OK. Nic, tohle hru jsem asi dal, jsem si dvě mise, nebo tři, nevím. My jsme máme teď Murder of Crows, což úplně vrahové, já nevím, ne. Prostě nám se, ježiši, tady, to ano, OK. Firenze, počkej, to je z dvojky, vlastně tam jsou z dvojky. Pak je tady třeba i Řím, koukám, no, všechno. Takže dám Explore. Ta hratelnost je fakt jako dobrá, protože furt, že to je mobilní hra. Something. Co to? Dobrý, funguje fina. Jo, tak tahle hra není online, teda offline, je online. Což pokud chcete hrát třeba někde jinde než doma, anebo pokud nechcete používat data, tak si úplně jako nezahrajete. OK. V téhle i mobilní hře je Leonardo da Vinci. Ježiši, vypadá. No. Čekání, loading, ono se seklo. Je. Jo. A buď to můžete udělat takhle, normálně jako postavit nějakou jinou ve hře, jo, třeba ble. A nebo, že klikáte někam, že on se dostane. Úplně mě to nebaví, jo. Lepší je to takhle. Můžete doma chodit, jo, nebo chodit doma jako pak běhat. Něco jako na konzolích R2 nebo LB, myslím, jo. A pak tady funguje i ten parkour, což je co podobný takhle. A jako v podstatě tady neovládáte, prostě jenom držíte šipku nahoru. Nebo ne šipku, ale... Pak tady máte schopnosti, což je Eagle Vision a... Díka. A tady je z Leonardo da Vinci. OK, budu sledovat, já opět půjdu pomalu, teďko. Sneaky peeky. Pak tady nemají i ten fajtící systém z her, nebo ne, bez těch. Prostě to bylo hodně přirovnáno s normálníma počítačovýma a konzolovýma hrama. Eagle Vision, ten si já takhle, a tamhle je už tím parchanta jednoho. No já půjdu, se rozeběhnu a už to bude a Hide and Blade. Kterou máte i Hide and Blade, což... Crow. Je pak tady, ne, o, počkat, pojď si. Je, pojď. Jo, ty komáte, tady jsou se. Teď, OK, jdeme zpátky za Guards. Return to Leonardo. Teď jsme, myslím, že... Ne. Já úplně nevím, kdo teď.
Ok. Are you no animus? On se nemá schovávat, že já nechcu. Dobrý. Když půjdu parkourem. No tak, prostě máš smolu. Já nevím, kde tahle teda vlastně vyšla, ale je hrozně podobná třeba Brotherhoodu. Wow. Srabe. Tohle je asi fakt jenom na tomhle myslím. Ta hra není úplně jako akční, nebo je akční, jako, ale ne až tak. Třeba ve hře. Ve hře se furt a furt něco děje. Prostě tak. Samson Illusion. Tamhle je parkant. Co vidím? No tak, ne. Ej, parkour jede. Jo, funguje tam to, ne, nefunguje to, jsem to skákání, dobře. Už tady třeba nemůžete zabíjet lidi, jako to bylo zase v konzolových hrách, já už fakt chci furt říkat. Já to už budu naklikat, prostě. Eskortujte Leonarda do jeho hideout, nevím, tak se můžu vzpomenout to slovo, nebo... Prostě kill him. A je to. Level 3 oficír. Okej, on jde fakt pomalu. Já úplně nechápu, že tam ta červená tečka, protože to jako znamená zabít. Eagle Vision, Vision Plane. Je hotovo. Myslím, že synchronizována, můžeme si to znova dát. A nebo jít zpátky do animusu, zpátky do animusu. Wow, co je s tou Wi-Finou? Nebo já nevím super, jestli je Wi-Finou nebo ne, ale spíš asi jo. Uach, dobrý. Shop. Coins, bundles, co to? WTF? Tak tahle hra podle mě fakt vyšla z Brotherhoodu, protože tady jsou Eziovy vlastně věci z Brotherhoodu. What the fuck? Boy free, okej. Mhm. Asin. To je... Tady... Euke. Ježiši, nechci bejt. Zase jenom, že... Jsem... Takže dáme si znovu ten Euke. Takže... No tak, Euke mě to... Pak je nějaký tohle, tam dej. Tohle prodáme, protože to je pro mě hovno. Item, tak. Dáme back a jdeme skill tree. Odemkneme si třeba to, ne.
Pit Train. Já si myslím, že pro ukázku z téhle hry by to mohlo být všechno. Pokud se vám hra líbila nebo chcete víc z téhle hry, tak mi okamžitě můžete rozhodně napsat do komentáře nebo dát like, pokud se vám to líbilo. Pokud se vám nelíbilo, tak dejte dislike, ale budu dát snad like. Jestli tohle video už vyšlo, vyjde dřív, možná to Brawl Stars. Při tohle videa jsem vydal Brawl Stars, takže pokud tohle vyjde dřív, protože já to dám vydat současně, tak ať to berete tak, že první, jakože vyšlo to Brawl Stars, protože nevím, jak to vyjde. Jo, v popisku máte odkaz na hru, odkazky na můj Facebook a Instagram, budu rád, pokud mi tam dáte follow. A pokud se vám líbilo, už jsem si říkal, že znovu, to můžete dát like, uvidíme se u dalších videí a čau.